Tak ahoj, já vás zdravím další dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás znamená. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje 1v1. Na první pohled to trochu vypadá jak Fortnite, nevím, uvidíme. Je to free to play, je to stažené na Steamu, takže kdo chce jako zajímavé, tak to může stáhnout zdarma. Já to ještě nehrál, vůbec nevím, o co jde. O, oh, tady je. Co se mi padne? No. Tak jo, tak se do toho pustíme, ať vidíme trochu, co to je. Mohlo by to být... No, uvidíme, necháme se překvapit. Jo, to je, no hej, to je úplně kopie Fortniteu. Fortnite je teda taky free to play, ale tam kupujete věci, je takový, no, pěkně. To je kopie Fortniteu. No, je to hodně, na první pohled je to hodně bídný, jako, ale tak. Kolik je tady? 5. Proč počítačům z toho hraje lehce. Protože to byly určitě počítač, protože to by tak jednoduchý nebylo. Tak zkusím ještě jednu hru dát. Aha, to můžete hrát i na mobilu evidentně. Na třeba Androidu a takhle. Yeah.
Ale tady nic není, ne? Tady není kde se skrýt. Nehýbej se. Ty vole. Sejmu. Sejmula. Oh, co k tomu říct? No, vypadá to samozřejmě zajímavě, ale... Než to, tak si radši zahrajte Fortnite, to je taky zdarma. Pokud to chcete hrát zdarma a nechcete se tam platit nic. Fortnite mám rád, mně se to líbí. Ale tohle je taky hodně bídný, no. Ale zkuste si to, možná vás to zaujme. Budete si to chtít zahrát, já nevím. Takže takhle. Myslím, že tady to můžeme ukončit. Děkuji, že jste mě sledovali, dejte odběr, like. Já se teď vrhnu na Spider-Mana 2, kterou mám rozhranou. A ahoj.